Tak, zdarec všichni, vítám vás tady opět z našeho lehce improvizovaného studia League of Steel. Vítám vás všechny u druhého kola této ligy. Doufám, že všichni jste si první kolo užili. Záznam byl na YouTube, takže stejně tak bude záznam na YouTube i tady jsou do toho streamu. Tentokrát máme proti sobě dva dost vypečený zápasy. Random Alice Squad proti Great Against a Cheeky Breaky proti Tank Tornado. Tank Tornado zatím v podstatě 100% teda po tom jednom kole, ale celkově co jsme viděli i na Grunexu, tak opravdu ta skvadra okolo Mirka nemá příliš mnoho konkurence. Takže jsem zvědavý, jak se s tím dneska Cheeky Breaky, protože mu Random Alice Squad poperou, oba dva tyhle ty týmy jsou spíše v roli outsiderů. Ale to nemusí se znamenat samozřejmě vůbec nic. Hrajeme opět, jako budeme hrát, jako jsme hráli minulý týden, best of 5, takže minimálně 3, maximálně 5 bitev. A se půjdu podívat, jestli už jsou týmy pomalu ready. A pokud náhodou ready nebudou, tak ještě chvíli počkáme. A já doufám teda, že si tuto tu ligu budete užívat. Ještě tady spolu budeme 6 týdnů, včetně tady tohoto streamu. A potom nás čeká nás teda potom offline finále. Takže to já už se určitě moc těším, bude to v Praze. Přemýšlím ještě, jestli si nepohrát malinko s tím green screenem, ono je to těžký to tam najít úplně tu jako ideální hodnotu. Tak, možná spíš takhle. Ať vám moc nezrním, teď je to trošku lepší. Tak, to by teda bylo, by the way, musím se vám pochlubit. Dostal jsem dneska konečně od Wargamingu tričko za Progetto. Takže to je pro mě velký úspěch. Konečně jsem taky od VGčka někdy něco dostal. Ne, že bych mu pořád vyzdával. A samozřejmě nemůžeme si moc těžit, protože VGčko nám zasponzorovalo i tuto tu ligu. 53 tisíci goldů. Což není zas tak málo, takže za to samozřejmě děkujeme a nebudeme si z ní dělat srandu, že jo? Samozřejmě. Jak jinak. Tak se podíváme jenom, jestli tady všechno jede. To tak, jedeme, krása, paráda. Tak teďka budeme čekat tady na pozvánky. První z těch zápasů bude Realm X Squad proti Great Against. Takže já jdu tady jenom napsat Svitmerovi, aby mě hodil nějakou tu pozvánku, nebo spíš aby to urychlil. Měli jsme tady nějaký problémy, co se týče organizace v tom, že jeden z týmů Wolfpack nestíhal, tak doufám, že to nakonec vyřešilo a ten jejich zápas bude posunutý o hoďku. Samozřejmě tahleta pravidelnost není úplně něco, na co jsme ve vodku zvyklí. Rád opravdu něco každý týden pravidelně ve stejný čas a prostě tam bejt a muset tam bejt ten čas. A tak doufám, že si na to týmy zvyknou, samozřejmě vždycky se můžou stát nějaký neočekávaný situace, který vám prostě v tom zabránějí. Ale doufám, že už to nebude nějak moc opakovat a že bez problémů nám tato liga bude odsejpat, protože to je to určitě, co si všichni přejeme. Dobře, jsem si ideálně vzal to tričko s tím zeleným pruhem, ale to nevadí. Tak, vypadá to už mě bliká vodko, vypadá to, že už tady mám pozvánku, je to tak. Kluci už jsou nachystaný, takže krásná práce a tím pádem my se ze studia přesuneme přímo do garáže, kde už si nebudeme pouštět tohleto video. Stačí nám, že vidíme garáž. Přesně tuhletu. Čus. Tak, vypadá to, že tým ještě čekají na piky. A já se mrknu na Discord, jestli víme mapy. A mapy asi ještě nevíme, předpokládám, že týmy si to zabanovali už dopředu. Takže uvidíme, co se bude hrát. Necháme se překvapit. Zatím je tam nahozený Himmel. Na Himmelu je to vždycky zábava. Na to já se těším. Jo, ještě uděláme jednu věc, poslední. A tady si vypneme tohle. Tak. Aby nám tady nebučila zbytečně kráva. A tím pádem už bychom měli být ready to go. Teďka se tady řeší nějaký piky. Můžeme se podívat aspoň na sestavě týmu. Great Against už jsme měli možnost kásit minule, takže Tomárek, Tabe, Mudrc, Kosmo a Will nakonec. Nejsem si jistý, jestli tam byl Will naposled.
A myslím si, že spíš jo, ano, byl tam byl. A proti teda Terminator, Killer, Orangutanes, Beat, no Mr. Beat a Malinovský. Tak... Koukám zpětně, že studio oceňujete. To mám radost. Jinak, snažil jsem se něco udělat s tou růžovou hlavou, ale ono opravdu ty barvy na té webseru velmi těžko nastavit, takže hold, prostě máte růžovýho zrska v ponorce, no. Snad to nějak přežijete. Ještě přemýšlím, dneska máme jako chvíli. Tak já se ještě rychle přihodím do studia. Jako fakt bych rád s tím ještě něco udělal s tou růžovostí, ale ono... Ne, takhle můžu být ještě takhle růžovej. A nemůžu být úplně černobílej. Ale to bohužel není... Říkám, no, snažil jsem se s tím pohrát, ale nenašel jsem jako dobrý balans. A takhle víc, tak. Možná chce lepší, uvidíme. No, když tak budete mít prostě růžovýho zeska, to se nejde dělat. Tak, jak to vypadá s pikama? Budeme pikat na 60. Mapy se teda pikly, takže já už se tady jenom přesunu do pozice provozovatele, pozorovatele a počkáme na týmy, ještě piknu tanky. A vypadá to, že rovnou půjdeme hrát Himmel s tím, že Great Against budou začínat za útok a Rem Eliskot za obranu. Na první mapě hraje se teda ještě jednou opakuju best of 5, takže na 3 vítězný. Takže ten, kdo vyhraje Himmel, pokud někdo vyhraje Himmel 2-0, tak pořád ještě bude muset vyhrát jednu bitvu na příští mapě. Co to bude, to se nechám překvapit, protože jsem nebyl u toho, když si týmy banovali mapy. Protože výběr map se dělá formou škrtání. Takže uvidíme, co z toho vyleze. Jediný, co vím, že Decider jsou doly. Takže to je jistý, pokud bude stav bitvy nebo stav zápasu 2-2, tak se potom rozhodne na dole. Ale jestli k tomu dojde nebo ne, to se teprve uvidí. Teda počkáme na pány z obou týmů, až si to odpočítají. Já se do toho nehodlám nějak extra vměšovat. Na posledním Himmelu, co jsme měli možnost vidět v zápase Mačkači proti Ying Yang, tak tam to byla opravdu velká sranda. Tam bylo několik misplayů, ale zároveň pro nás velká zábava, protože tam byl dobrý chaos. Tak uvidíme, jestli tentokrát nás čeká víc jednoznačná bitva, aspoň ta první. A nebo naopak uvidíme opravdu něco hodně close. Určitě můžeme čekat nějaký 113, můžeme čekat nějaký IS7. Parebečka je dost pravděpodobný, že jeden z týmů si pikne, ať už za obranu nebo za útok. Těch možností na Himmelu je docela hodně. Viděli jsme i setupy s baťákama na Himmelsdorfu. Takže opravdu Himmelsdorf je jedna z těch map, kde i papírový tanky, pokud mají autolog, to samozřejmě můžou mít svoje využití, takže jsem zvědavý na to, jestli týmy opravdu využijou ten potenciál autoloadru na maximum, anebo zvolí nějaký konzervativnější setup s více single shot tankama, můžeme vidět účka určitě, ale to nás čeká za nějakých 5 vteřin. A pěkně na světě, T57 za obranu, to je ten, který jsme tady ještě neviděli. V kombinaci s Bčkem, dva Super Conquerory účko a za útok dvě Benga Super Conqueror 113 účko, jak by smet. Takže pojďme na to. Těším se na to využití té T57, protože na tom Himmelsdorfu, pokud se nemusí daleko přesouvat, tak si myslím, že může být víc zabijácká než pane Bčko, ale zároveň ta mobilita může dost častokrát tomu tanku uškodit. Ale
ty obránci, jak vidíte, ty základy nejsou daleko od sebe a ta T57, pokud bude operovat někde v tomto prostoru, případně tady u té dvojkové báze, tak by nemusela příliš trpět na ten nedostatek mobility. Za Great Agents v pade Bčkách, ta Bea Mudrc, Cosmo Conquerorovi, Tomarek Učku a Will ve 113. Protože ta spolupráce Tabeho a Mudrce bude klíčová pro úspěch té útočící strany. Protože ty fokusy jsou tady opravdu důležitý, každá rána, na každý ráně záleží, v 5v5 se opravdu na každý ráně záleží. No a T57 nakonec nebude na těch místech, kam jsem čekal, že by mohla jet, ale místo toho bude Orangutanes vzadu, zalezli někde na jedničkový linii, možná budou společně s Marinovským pušovat tu jedničkou bázi. No a vypadá to, že jedou lehce naproti týmu Great Agents, protože 3 z 5 tanků se vydávají stejně tak jako obránci směrem k základní číslo 1. Samozřejmě tenhle ten útok vede Tabe s Mudrcem ve svých pade Bčkách, přichází první rána. A kdybyste se divili těm zvukům, tak já mám zvuky ze starší verze vodka, který jsem tam teďka nechal. Takže budete možná lehce zmatený, že slyšíte něco, co normálně neslýcháváte. Mě to docela baví, je to dobrý oživení. Doufám, že to nikomu nebude vadit, nebo to nikomu nebude kazit zážitek. Kdyby tady byl někdo, kdo by vyloženě z toho byl smutný, tak když tak smažu. Ale mě to přijde jako dobrý oživení. A mě tady to vypadá, že zatím nemám žádný tanky, který by měl nízký ráže, takže ty děla budou znít podobně. Tak a je tady první spot. Malinovský spotnul Vila. Ale samozřejmě v tomhle tom, to si nemyslím, že vůbec Malinovský by měl chtít píkovat. My bohužel vidíme ten sniper mod, ale tady Vil má jasnou výhodu proti němu. V té 113, co se týče sidescrapu. A nemyslím si, že Malinovský vůbec chce proti němu píkovat. A teďka se stává podobná situace, jako se jsme viděli v jednom z těch zápasů v minulém kole. Kdy to Bčko je tady v podstatě zamčený. A on se odsaď už nemůže moc dostat. Nemá tady moc velkou podporu, ano, ok, za ním je Orangutanes, ale kromě je tady Malinovský na to dost sám. A nakonec Mudrc s Tabem tady nechali Vila osamocenýho a místo toho rotuju zpátky a vypadá to, že Vil tady bude pouze hrát roli nějaký distrakce a zbytek týmu Great Agents se pomalu, ale jistě bude přesouvat na bázi číslo 2, kam většinou vidíme ty útoky. Tomárek tady má tu důležitou pozici na středu, ale vzhledem k postavení obránců, tak si myslím, že k ničemu extra nebude, protože tady pravděpodobně nic nespotne. Tím je to vždycky ze začátku hra vyčkávání. Cosmo se určitě bude chtít s tím Conquerorem dostat tady do této pozice, kde má Haldown a kde zároveň může spotovat, ale můžeme se podívat rovnou, jak tam stojí. Můžeme se podívat, jak tam stojí Killer. Killer stojí až tady vzadu, takže ta pozice, kde by byl Cosmo v těchto těch místech nahoře, by byla v úzokách ničemu, no minimálně on by nic nespotnul. A nakonec ty Bčko do toho úplně vrchem přes kopec, nejdou ani uličkou smrti, ale úplně vrchem. Takže pravděpodobně plán týmu Great Agents bude dostat ty Bčka až někam tady dozadu na Ačkovou linii. A z té Ačkové linie potom pušovat, dostat se tady k těm okýnkům a v podstatě odříznout jakýkoliv posily, které by přicházely od týmu Realm Elite Squad, no budeme říkat spíš jenom Realm, protože všichni kluci jsou z klanu Realm, takže to je asi jednodušší. A takže to bude asi ten plán. Zatím ta realizace je ještě trošku vzdálená, protože opravdu ta rotace těch Bček je dlouhá. A vidíte, že už i Cosmo se rozjíždí. No a jsem zvědavý, jakou roli bude v této bitvě hrát Will. Že Will tady nemůže nic spotnout, to vidíte podle minimapy, všechny ty tanky jsou za jeho hranicí dohledu. No a tím pádem tady bude opravdu hrát jenom možná nějakou roli podpory a bude důležitý timing pro Vila, protože pokud vlastně obránci se dostanou zpátky tady k brání té dvojkové báze a Vil bude moc pozadu, tak ten tank tam bude chybět. Zde tak Tomárek už by měl možná přemýšlet nad tím, že by se vydal dál. A vidíte tu zkonsolidovanou obranu. Tady tohle je zajímavý. Bčka opět rotují zpátky z týmu Great Agents. Takže nakonec jste nechali pouze Cosma. Fungovala jako taková eskorta. A opět rotace zpátky, takže hodně taktická bitva zatím na tom Himmelsdorfu. Ještě nepadla ani damage a máme za sebou 4,25 minuty. Opravdu Great Agents si dávají na čas s tím svým útokem. Není se jim co divit, protože na každý bitvě záleží, ono opravdu do těch třech vítězných
jakákoliv chyba, co uděláte, tak vás může stát hodně. A nakonec teda přichází ten push směrem uličkou smrti, kdy i Will se přidal společně s Tomárkem. No a myslím si, že pokud Tomárek se dostane třeba i společně s Willem, dostanou tanky tady na tenhle ten družek, tak potom to bude dost složitý. Zvlášť pokud by Bčka pokryly tu do tu uličku. A tady teda se dá kipovat v podstatě v tomhletom místě. Já nevím, jestli vy to uvidíte, když se podíváme na Kosma. Tak ne, teď to možná není vidět, ale tady na tom kraji je růžek, za kterým se dá kipovat ta báze. To bude pravděpodobně to místo, kam se budou chtít Great Against dostat. No a je to pomalu tady, po 5,5 minutách konečně přichází push hráčů týmu Great Against a tohle je přesně to místo, o kterým jsem mluvil a Will začíná kipovat. No a tím pádem, klasicky, jak už jsme to viděli v těch ostatních zápasech, tak dostává tímhletím Realm pod tlak. Samozřejmě času ještě dost, minuta 45. Ale do toho kipu se přidává i Kosmo. Vidíte, že i ten Conqueror tady má to místo, za kterým může kipovat a nevidí ho minimálně teďka hnedka z těch okýnek. No a to znamená, že obrana bude muset na tohleto zareagovat. Tomárek teďka dostane pravděpodobně jednu ránu, ano, je to tak. On se koukal, jestli někdo nepojede dozad, ale to nebyl ten případ, takže první damage jde do týmu Great Against a přichází tady push, společný push, Malinovský, 4 tanky, Malinovský Killer Terminator, to je 4 tanky z týmu Realmu, pushujou do Villa a do Kosma. A teďka tady hodně půjde o ty trady. Malinovský dostává dobrý fokus, ale Will tady samozřejmě umře. Will tady umírá. Nebo ještě ne, ale měl by umřít. Nakonec ty trady si myslím, že se úplně nepovedly. A Will je na ránu. Will stále ještě žije, tak tady si myslím, že Will teda přežil díl, než by měl. No a vypadá to, že Bčka jsou vystřílený. Takže Mudrc teďka nabíjí. A zároveň i Mr. Beat. Tady pušuje Tomárka. Tenhle ten fight si myslím, že by bez problémů měl vyhrát Mr. Beat. A teďka Orangutan se sice na ránu, ale to nevadí, protože si pohlídal tenhle ten kill. No a momentálně situace 4v3 pro Team Realm, konec 3v3, tak Mr. Beat teďka bude muset dopnout Tomárka. A teďka to může jít ještě úplně jakkoliv. Pojďme se podívat na ten fight. Je to tady. Malinovský se určitě potřebuje schovat. Rána od budoucnosti mysla. A teďka Tabe. Tabe bude muset být ten, který to tady zahraje. Bohužel Killera nemůže dát na zásobník a musí se přes něj nějakým způsobem dostat. Teďka Realm má výhodu. Má výhodu v HPčkách. Samozřejmě nemají ty autoloadery, mají ty Conquerory. A teďka Tabe asi bude muset vytradovat. A víte, že Mr. Beat přichází Killerovi na pomoc. Přichází The Track. A teď samozřejmě by měli fokusovat hlavně Mudrce. Mudrc dostává teda one shot. Teďka Tabe přemýšlí a vypadá to, že Mr. Beat bude padat. Nakonec je to tady. Krásná spolupráce, dámy a pánové. Krásná spolupráce těch dvou panebéček. Tabe a Mudrc to nakonec otáčejí a jsou 2v1. Ale vypadá to, že oba dva budou one shot. No a tohle bude hodně zajímavý, protože tohle to bude chtít kooperaci. Teďka jeden z nich tam musí najet, nechat se zabít. A druhý z nich bude muset proměnit celý klip do té doby, než killer nabije. Tak, a Killer zdá, čas na cap už v podstatě není. A tahle ta bitva se nám zvrtla do dost zajímavého průběhu. Protože na tanky samozřejmě vedou Great Against, ale HPčka jsou jasně ve prospěch Killera. Naštěstí pro Great Against jsou tohleto dva autoloadery. A Killer teďka se dostal do zajímavé pozice. No, zbývá minuta 14. Teďka, jakmile zjistí Tabe s Mudrcem, kde Killer je, tak si ho asi budou muset vzít nějak do kleští. No, bude to hrozně zajímavý. Ta šance na výhru tady je. Šance na výhru je tady pro oba dva týmy. Teďka asi říkají Killerovi, aby si zajel. Ano, ta Killer by si měl zajet ještě víc. Možná, že tenhle ten call přichází od jeho spoluhráčů. A pokud se dostane tady někam do toho Haldownu. No. Tak, a co teď? 30 vteřin do konce, tohle asi nebude otázka času. By tam asi měl najet Mudrc a Tabe by ho měl klipnout, protože
Tabe má na to lepší pozici. A samozřejmě Killer to ještě může zahrát na čas. OK, Killer zabíjí mudrce. A Tabe si myslím, že to nestíhá. Tabe to nestíhá. Ne. Tabe si se střílí, ale mudrce, Killer teďka může čekat. Teď je to o tom, aby prostě nebouncnul tuhle ránu. Jakmile Killer nebounce tuhle ránu a nebouncnul. Takže nakonec to zvládnul. A první hra jde za týmem Realm, která byla nakonec velmi napínavá. Nakonec po těch 5 minutách, kde jsme se toho moc nedočkali, žádný tý akce, tak to přišlo. A ten konec byl dost strhující, takže nakonec Killer, 37 damage. Krásná práce od něj se svým Conqueredorem. A všichni hráči týmu Realm se přidali do boje. Celku jasně. Tady Will s Tomarkem každý po dvou ranách. Tady Tomarek podle mě neproměnil nějaký rány na toho Conqueredora, který asi proměnit měl. Will to, co trefil, probil. No a ačkoliv Tabe s Mudrcem se snažili, tak první hra jde za týmem Realm. Někdo tady typoval, myslím, že to byl Mirek, tak typoval 3-1 pro Great Against. Takže to by znamenalo, že všechny zbývající hry půjdou právě za tímhletím týmem. A ta první naznačovala, že to možná bude dost close. Tak doufám, že vás tato hra navnadila. Stane se nám tentokrát na Himlu prohoděj. Když tak, kdyby vás štvaly ty zvuky, tak řekněte, já to tam mám čistě z nostalgie, dal jsem si tam prostě starý mod, který dává zvuky, který byly někdy ve verzi 9.12 a jsou prostě jiný. Takže kdyby vás to nějak štvalo, tak řekněte, já to na příští zápas můžu hodit pryč. Tak, máme tady teda znova piky, v podstatě skoro identický, jestli se dobře koukám. Nevidím žádný velký změny, akorát Tomárek teda změnil účko za 113. A jinak, tuším, sestava je skoro stejná. A Terminátor má účko. Takže, OK, minor změny, lehký detaily jsou jinak, ale teďka Great Agents budou muset dokázat, že i oni to dokážou ubránit, ten Himmelsdorf. I přesto, že ten jejich útok opravdu vypadal slibně, tak ve výsledku se to nepovedlo. A je otázka, jestli za tu obranu se schopí a dotáhnou to 1-1, protože rozhodně nechcete prohrát po první opět 2-0 a mít před sebou 3 matchpointy vašeho soupeře. No a na rozdíl od Realmu, tak Great Agents v 5 lidech se vydávají pro kontrolu základny číslo 2. A přesně naopak, v 5 lidech jedou Realmáci dozadu na jedničku. A tohle je docela nestandardní taktika. Vidíme, jestli si možná dokonce pojedou pro hill. Opravdu ta mapa, jak je to pouze 5-5, tak vám dává hrozně moc možností. A vypadá to, že Tomárek s Mudrcem a Tabem si chtějí opravdu ten kopec vzít pro sebe, ale Realm tohle to moc netrápí, protože Realm je úplně někde jinde. A samozřejmě, kdyby hráči viděli takovou minimapu, kterou vidíme my, tak by možná už ve 3 lidech začali kupovat jedničku. A vzhledem k tomu, že to nevidí, tak si musí dávat pozor, protože ty tanky bránícího týmu můžou být kdykoliv tady vzhledem na tom nádraží. Nakonec je tady pouze připravený setup na nějaký bait, kdy Bčka společně s Tomarkem čekají na to, jestli někdo pojede z healu, ale ten se nevyplácí, tenhle ten setup, pokud teda nebudou Realm rotovat úplně zpátky. Pravděpodobně nás čeká podobné vyčkávání, jako jsme měli možnost vidět v té první hře. Tak uvidíme, kdo první udělá chybu, kdo první ztratí trpělivost. A konec ta rotace tady přichází. Teď samozřejmě v těchto momentech ta
menší mobilita TP7 je znát, protože Malinovský bude muset čekat na orangu, na orangu Tenese. A nakonec by možná ta past mohla pod tím kopcem sklapnout. Teď je otázka, jak dlouho tam vydrží v tom setupu Great Against. Protože samozřejmě i jim může dojít trpělivost. Tak kdyby, jestli se to stane. Normálně samozřejmě tenhle ten setup není jenom na kopec, ale zároveň na tu uličku smrti a na tohleto. Tohle se mi docela líbí od Great Against. Tohle se mi zatím docela líbí. A uvidíme, jestli to bude fungovat. Konec pouze sám Malinovský teda jeden na kopec. A ten hlavní útok pravděpodobně půjde zase opět tou uličkou smrti. No a tyhle ty tři tanky, Tabe, Tomárek a Mudrc zatím nevypadají, že by se chtěli pohnout z toho růžku. A jinak tady je otázka, jestli čte Tabeho Nick, jestli Tabe nebo Tape. Nebylo mě řečeno, už jsem o něm mluvil jako o Tabem předtím a nebylo mě řečeno, že to mám opravit, tak jestli někdo ví, tak rád se pouším. No a Malinovský si teďka asi bude myslet, že tato cesta je free. Aspoň to tak zatím pro něj vypadá. Ale my víme, že opak je pravdou. Na druhou stranu zatím Great Agents dávají tady možnost Realmu pushovat směrem na tu dvojku, vzalku bez problému, ale tenhle ten setup by mohl fungovat. Myslím si, že Realm jede přesně tím způsobem, jakým Great Agents bych si přáli. Vonce mě tady píšete, že s těma zvukama, že prej nejsou ani slyšet. To je zajímavý. Já to můžu teda trošku zesílit ještě. Já slyším víc než dost totiž, tak OK, ale každopádně nechme zvuky bejt, protože tady přichází ty první trady na Malinovskýho. A Malinovský by tady měl umřít, vcelku jasně. Tady nakonec ještě odsouval, ale teďka Mudrc by si ho měl pohlídat. Tak, bouncuje ránu, kterou asi bouncou nemusel. A už nemá, takže Tabe teďka se bude muset ještě vystřelit. Tady Mudrc podle mě zbytečně bouncoval a díky tomu Tabe nebude mít plný klip. No a Mr. Beat, stejně jako jeho kamarád, už je na ránu, takže přijíždí Tomárek. Mr. Beat umírá, momentálně 2-1 pro Great Against. Tomárek má teda munici, ale Will dostává ještě damage. Tady Will ví, že už Terminátora nějakým způsobem neustřílí, takže se snaží aspoň nastřílet killera, což se teďka daří, ale Will umře. Nakonec se Willovi, teďka to byla špatná rána od Villa. Teď si měl dát pozor, protože to ještě mohlo probít jednu. A momentálně pouze killer a Terminátor proti třem. Její výhoda je ta, že Tomárek má munici, ale to oni neví. Teďka by měli přijít nějaký ty trady na Tomárka, ale samozřejmě je tam Mudrc s plným parebečkem. Teďka Tomárek pravděpodobně umře a jestli to Terminátor zahraje dobře, tak se za něj může schovat před tím parebečkem. Ano, je to tak. Tomárek teďka, nejsem si jistý, jestli to úplně vymyslel, umírá, 2-2 situace, opět je to close, Tabe na ránu, ale Terminátor hoří a dostal tady neskutečný fokus a tentokrát ty Bčka z klanu Great Against, z týmu Great Against, opět ta stejná dvojice, opět proti killerovi, máme tady rematch, ale tentokrát je to killer, kdo leží na lopatkách. Tentokrát je to killer, kdo leží na lopatkách, protože ten má 57 HPček a to už je dohráno. Tady už de facto není cesta pro Mudrce, jak by tohle to mohl prohrát. Samozřejmě Tape může umřít, nebo Tabe. Někdo mě určitě opraví v chatu. A je docela vtipný, že jsme se dostali do opravdu identické situace, stejný hráči proti sobě, ve stejných tancích. Teďka ještě, možná Tabe tohle nemusí čekat teoreticky.
Já nevím, jestli se Killer... Jo, Killer se spotnul. Tak v tom případě by to mělo být už easy pro Great Against. Tohle by mělo být easy pro Great Against, protože tady už si přerozhovou strana. Není co říct, já si myslím, že Mudrc je zbytečně pasivní. A ta by tady vůbec jako nemusel píkovat, počká si prostě na Mudrce, je to tady. Takže tak. GG! A tím pádem Great Against nám dorovnávají tuto tu hru na 1-1. Konec opět se všechny ty trady dostaly do docela vyrovnaný situace, ačkoliv proti dvou autovům ten Conqueror nemá úplně šanci. No a pět stejný jména na vršku tabulky, jak Mudrc, tak Tabe se nastřil nejvíc, oba dva po 3000 damage. A Malinovský tam neměl žádnou šanci, škoda, že ještě i dvě rány neprobil. Mohlo se možná lehce něco změnit, kdyby probil 4-4, ale tam opravdu dial do té pasti, která sklapla. A i když se Terminator stažil, tady možná ten zápal, jestli hrál roli, je těžko říct. Tam teoreticky si myslím, že by ta hra mohla dopadnout jinak, kdyby Terminator se tam dostal do sidescrapu proti těm Bčkám za vrakných 113. A oni by ho potom nemohli pušnout, protože měl za sebou toho Conquerora. Ale nestalo se, no a tím pádem je to 1-1 a čeká nás další mapa, která nevím jaká bude, ale hned se to dozvíme. Zatím můžeme se rychle přesunout do studia. Aktualizovat tady stav. Je náhodou i ti, kdo přišli teď, věděli, jak se věci mají. Že nakonec 1-1 po Himlu a ten typ od Mirka, který byl 3-1 pro Great Against, vůbec nevypadá nereálně. Oni asi záleží na tom, jestli tohle byl pick právě Great Against, anebo to byl pick Realmu, ten Himosdor. To teda popravdě nevím. A další mapa jsou stepy. Tak na ty se těším. Mapa, která je hodně o rotacích. A je hodně o spottingu, o tom neudělat chybu na začátku, neschytat zbytečný rány. Uvidíme určitě hodně bečetů v akci. Uvidíme nějaký super konkurory za obranu. No, jsem určitě zvědavý. Těším se na to. Tak je docela zajímavý, že neslyšíte zvuky, protože já je slyším fakt nahlas, tak potom někdy musím pohledat, kde je chyba. Naštěstí ve vodku to není. A ve vodku to naštěstí není klíčový, ty zvuky. Já si možná rychle pustím, jak to slyším na tom streamu. Já tam ty zvuky, teďka už ty zvuky slyším normálně na streamu. Ale říkám, to se ještě doladíme a nemyslím si, že to je úplně důležitý ani klíčový momentálně. Piky. Obou dvou týmům to vypadá na minimálně jednomu týmu odběl hráč. Takže budeme muset počkat. Tady pobavit Twitchet. Ono blbě se baví Twitchet, když máte 5 minut delay, no. To je takový úplně těžko si člověk pokecá. Je to takový, že fakt jako mluvíte rozdíl. Ono se říká, že streamování je v podstatě o tom, že si mluvíte sami pro sebe, ale většinou máte tu přímou odezvu na to, co říkáte hned v chatu. Mrzí mě teda, že ty zvuky nejsou úplně ideál, ale ještě dořešíme. Můžeme se podívat, kolik tady máme lidí. 545, to je docela hezký na druhou bitvu v prvním zápase. To vůbec není špatný číslo, samozřejmě jakákoliv podpora vaše, co se týče sledovanosti, tak se potom promítá dál.
musím říct, že i ten turnaj na Gnojxu nakonec měl docela dost úspěch. Ještě bude vlastně v neděli finále, takže budete mít možnost ještě se podívat na nějaký zápasy a je super, že se vás přišlo koukat tolik, protože to vypadá, že díky té podpoře divácký, nebo spíš zájmu, než podpoře asi říct, lepší slovo, tak díky tomu zájmu určitě budou nějaký další turnaje na Grunexu, pravděpodobně s podporou nějakých jiných partnerů, ale to dali jsme tomu docela dobrý základ, si myslím, a jsem rád, že vás to takhle baví. On není úplně ideální, samozřejmě, někdo tam psal v chatu, že prej organizace level 999, a nevím, co přesně se všechno nelíbí, ale kdybyste měli jakýkoliv samozřejmě připomínky, co dělat líp, co dělat jinak, tak a bylo by to konstruktivní, tak samozřejmě ať už já nebo organizátoři se určitě rádi poučíme. Ale to je spíš tak obecně. Teďka toho pojďme nechat, protože máme tady picky. Máme tady picky a zároveň už se nám pouští hra. Takže 2 900 baťák, 2 Conqueror za obranu, co hrajou Great Against. 2 baťáci Učko 972 Conqueror za útok ze strany Realmu. Tady se řeší reset, tak možná ještě budeme resetovat. Já to žerem. A čeká nás pravděpodobně takový ten standardní setup na stepí, kdy Conquerory uvidíme někde z těchto kopečcích v základní číslo 2. Nakonec metka z Realmu se dostávají k jedničce. Tady je docela dobrá pozice, pokud si za ten útok obsadíte to za kolejema, ale většinou se potom stejně odrotovává na tu dvojku. Ale vidím, že i Conqueror, to je docela zajímavý, vidím, že i Killer se svým Conquerorem se vydává na tuto stranu. A samozřejmě Conqueror je docela pomalý na tu rotaci a stejně tak Great Against, který hrajou pouze na jednoho pečeta, tak Tobárek v něm už sedí a spotuje tohleto a to, že nic nespotuje, dá Great Against docela dost dobrou informaci o tom, co dělají jejich soupeři. No a samozřejmě uvidíme taky to, proč se nejezdí na tu jedničku. Protože když se podíváte na tu bázi, tak ono je to opravdu totálně na openu. A spotnete si to tady odevšat jako odsuď. Možná, že kdybyste vzali lighta, nebo možná i baťák, a postavili byste ho úplně na kraji toho kepu a byl by stacionární, tak z těchto těch safe pozic byste ho potom nespotli. No ale co by mě zajímalo, jaký je plán týmu Realm. Protože jak vidíte, tak Great Against skonsolidovali tu obranu podél té dvojkové báze. A tím pádem se nemusí vlastně nic moc řešit a čekají pouze na to, co udělají Realm. Momentálně teďka obránci mají tuhle tu hru úplně pod kontrolou, protože Tomárek se svým bečetem sedí tady, když na to podíváme z jeho pohledu, že mu teda kouká jinam, takže ne. Když na to podíváme z jeho pohledu, jsem možná, nejsem si jistý, jestli kdyby spotnul ty tanky, protože tady jsou ty stromy. Ale každopádně Tomárek tady z toho křoví spotuje celý push na dvojkovou a 907, Tabe a Mudrc, opět tato dvojka, zase mají stejný tank, tak ty čekujou celou jedničku. Tady samozřejmě si můžou dostat hráči týmu Realm za koleje, protože tam ty 907 nedohlídnou. A to se pravděpodobně asi stane. Jiná možnost tady pro ně moc není, no je to tak. A nakonec je to Malinovský, který pouze dělá nějaký rychlej spot. Pravděpodobně kontroluje, jestli se spotne, ale není tomu tak. Malinovský se nespotnul a tím pádem může přejet tady dál. A možná, že se mu povede tady z těch křovíček ty 907 spotovat. Myslím si, že cap jedničkový báze není úplně na pořadu, ne, pro Realm, ale rozhodně přes tu jedničkovou bázi se můžou dostat dozad a skřípnout Great Against z úhlu, který možná nemusí úplně čekat.
Tak a společně s Malinovským i tady Terminátora Orangutanes. A je tady první damage, kterou dává právě Terminátor. Našel si dobrou pozici s tím účkem. A dostává pouze dělo od Vila, který si netka opravuje. Oh, tak tohle jsou hodně pěkný shoty od Terminátora. A myslím si, že Vil teďka, jako všichni známe, možná už trošku nadává nebo buší do klávesnice, protože jeho Conqueror schytal docela bomby. A opravdu Terminátor tady má daleko lepší pozici, bejt Vilem, tak by se tady vůbec nepřestřeloval. Možná hečkama bych to zkusil. No a že díky tomu Terminátor hnedka dává nějakou výhodu. A nakonec ten Captain jedničkový základy přichází. A může se docela rozhodit. A tato taktika od Realmu vypadá zatím relativně slušně. Protože obránci budou muset rotovat. A ta rotace je docela dlouhá. Terminátor nabil ještě hečka. Opravdu tenhle ten 1v1 fight vyhrává zatím na plný čáře. Vil teda taky přebyl na hečko. Ale to zase tak moc neřeší. Protože to bylo 167 damage. Tak a je to tady Tomárek, který za chvíli se dostane do křížku s killerem. Ale samozřejmě tady ten baťák nemá tu výhodu. A navíc to vypadá, že jo, nakonec přichází 10. OK, přichází 10, protože přišel spot pravděpodobně z midu. No a Mr. B tady nakoupil, takže nakonec ta taktika s tím kepem nevychází. Ale rozhodně se dá říct, že obrana Great Against se dostala docela do chaosu. A víte, že obránci jsou tak nějak po celý mapě. S tím zbývá 4,5 minuty do konce týhletý bitvy, no a stále máme stav 0-0. Nebo 5-5, jestli chcete. Ale tam je to teď dělá dobře, tam je zdrhá. A vidíte, že útočníci z Realmu budou muset rotovat zpátky. A pokud Tomárek se najde dobrou pozici, tak by neměl být problém to spotnout, dát nějaký rány, v tomto případě Beatovi. Nakonec ten timing mu nevyšel, já si myslím, že odjel tak vteřinu předtím, než by mu tam Mr. Beat vyjel. Ale Great Agents celku rozumně rotují zpátky, protože nemají důvod pushovat, protože ten čas se krátí. Takže 4 minuty jsou ještě dostatečně dlouhá doba a na druhou stranu ten čas se krátí a pokud budou chtít teda kepovat a vůbec přemýšlet nad výhrou na kep, tak by pomalu ale jistě měli začít dostávat Great Agents pod tlak. A nakonec ta obrana se v podstatě dostává do stejné pozice, jako byla. Protože i Mudrc odjíždí z toho středu, ale nakonec ten cap zmařil Great Against plány. Tím pádem se opět vracíme do toho původního scénáře, kdy Mudrc s Tabem budou muset pušovat tím středem. Můžeme se podívat, z jaký pozice to chtějí capovat. Mr. Beat je tady. Schovaný v podstatě za touhletou konstrukcí. Nakonec, tady jsem si ani nevšiml, protože Will prohrává ten fight opravdu hodně. A nejsem si jistý, jestli vůbec dal nějakou damage. Každopádně dostal teda hodně naloženo. A můžeme si všimnout, že i ta 907, ve který sedí Orangutanes, tady je nahoře na to, aby spotoval ten push ze středu. Celá zajímavý, že Orangutanes nespotnul teďka ty 907 na středu, to se dost divím. Ale ono je to asi relativně daleko, no. Možná teď přijde ten spot? No, tak tady právě vidíte to, proč ten cap tý jedničkový báze není úplně dobrý nápad, protože Mr. B tady teďka umírá v podstatě za free a díky tomu by Great Agents tohleto měli mít pohlídaný, protože přišli o tank, který nedal žádnou damage. A ty 907 asi stihnou zdrhnout. Tabe dostává fokus, ale i Tabe by měl ujet. Ano, je to tak. Nakonec se ten fokus nepovedl Realmu úplně tak, jak by potřebovali.
No a podívejte se na to, teďka tanky z Realmu, je minuta 40 do konce, jsou v podstatě na jednom čtverečku, teďka už na dvou. Přijíždí Tomárek dozad, je tam Kosmo, které je full HP a tohleto by si Great Agents měli bez problému pohlídat. A nakonec Malinovský, podíváme se, Malinovský nabíjí, takže nemůže se bránit Tomárkovi, který dává nějaký rány. A i přesto, že Killer teďka teda zabíjí Tabeho, a nakonec ještě Terminator s Orangutanesem tady dají mudrce, takže ta bitva se nám ještě malilinko dostane do vyrovnaného stavu, ale samozřejmě toto číslo vpravo nahoře je hrozně důležitý. Tohleto číslo vpravo nahoře je hrozně důležitý, to číslo toho času, protože je 50 vteřin, ve hře je Kosmo, které je full HP, a Tomárek, který odjíždí teďka úplně na pohodu. Konec Will umírá. Teďka možná ještě rádi by se dalo přemýšlet o tom, že by kepovali kluci ve třech. Asi není jiná možnost než kepovat ve třech, ale Kosmo to může resetovat all day long. A nejsem si jistý, jestli i ve třech to stihnou, bude to tak tak. No, nejsem si jistý, jestli to stihnou kluci ve třech kepnout. Ne, nestíhaj, nestíhaj. Je to GG, bohužel. I přesto, že to bylo sympatická snaha změnit tu taktiku té mapy, změnit tu metagame, většinou vidíme na stepích útok na zákon číslo 2, tak i přesto, že to byla sympatická snaha, tak bohužel se nesetkala s úspěchem a tady jste přesně věděli proč, protože ten jedničkový cap se prostě dá dekypnout ze všech možných stran, je tam hromada úhlů, na který si ty útočící hráči musí dávat pozor a tím pádem je hotové dobojováno. 2-1 pro Great Agents. A Mirkův tip na 3-1 vypadá velmi reálně. Nakonec za damage si myslím, že to bude plus minus podobně. Ale tady prostě vidíte, že Mr. Beats tam nenakepoval nic. Zatímco těch dekepů tam přešlo. Tady 73 má Kosmo a 64 má Tabe. Takže i přesto, že Great Agents nedali moc damage, tak tu damage v podstatě ani nepotřebovali. Opravdu, udělat tam taktiku na tu jedničkovou bázi, tak aby vám to vyšlo, je hrozně složitý. A tím pádem můžeme rychle změnit stav ve studiu. Na 2-1. Máme tady match point pro... Tak, webko, spolupracuji. A máme tady match point pro Great Agents, který nakonec to dokázali otočit, přestože prohrávali 1-0 na tom Himlu. Tak, momentálně jsou ve vedení. A úhlovy se prohodí, a samozřejmě ten útok je tady těžší na stepích, než obrana, takže rozhodně Ramáci nemusí házet flintu do žita. Protože ještě před Great Agents stojí jedna poslední překážka, a to je právě útok na stepy. No a vypadá to, že kluci pomalu začínají pikovat, takže já se vrátím do hry. A za 20 vteřin máme piknuto a vrhneme se do bitvy. Takže nám to tak krásně vyjde, většinou ten jeden zápas bývá kolem té hočky. Či kdyby se hrála ještě třetí mapa, tak nám to hezky časově vychází. No a piky tady máme, vidíme IE7 od Kosma za útok, což samozřejmě naznačuje to, že půjde o útok na zákon číslo 2, protože IE7 tam má skvělou hold-down pozici, pokud se dostane na ten cap. Ale jedna věc je, když se tam dostane, a druhá věc je ji tam vůbec dostat. Že bych čekal ten víc konzervativní přístup od Great Agents. Co se týče útoku. No a Killer se svým Conquerorem se vydává na relativně netypickou pozici. Vypadá to, že pojede někam za koleje.
nejenom, a není to jenom killer, je to i Melnický orangutanes a Terminátor, takže vypadá to, že Realm dává hodně velkou důležitost jedničkový základně, ale podle minimapy to úplně nebude dobrý rozhodnutí, protože Great Agents se v celku rozhodně vydávají na základnu číslo 2, přesně tak, jak jsem, nebo jak bychom mohli čekat od toho piku té ESM. Tak tady někdo říká, že ta bez ještě tape, já nevím. Nejlíp to bude od něj, jestli mě řekne, že vám ho mám číst tape, tak ho budu číst tape pro příště. No a samozřejmě, že Great Agents netuší o tom setupu od Realmu, takže tenhle ten push na dvojkou základnu bude muset být hodně opatrný. A nakonec Kosmos společně stavem se rozjíždějí dopředu. Vypadá to, že chtějí dostat tu ISR tady do těchto těch míst. Pokud tam dostanete tu ISR, tak máte napůl vyhráno na té dvojkový základně. A hlavně, pokud se vám povede tohleto, dostat ty metka někam pod něj, tak aby nemohli pušovat vlastně tady ze spodu ty obránci. A vzhledem k setupu Realmu, který dokonce teďka koukám, že Mr. B dostal blindshot, tak vzhledem k tomu setupu by neměli mít nejmenší problém právě s tímhle tím Great Agents. No a Mr. Beat v podstatě teďka ani nic nespotnul, protože se bál toho blindování. A tím pádem Kosmos se dostal naprosto za free na tu dvojkovou bázi. A to znamená, že Realmáci budou muset zpátky. Budou muset zpátky docela rychle. A nakonec tohle je podle mě trošku gamble, protože Realm se rozhodli, že obě dvě 907 budou rotovat kolem, vlastně na dlouhou rotaci kolem mapy, nebo minimálně budou tady. A tady samozřejmě stopne ten baťák. Času ještě dost na ten decap. Začalo se začíná decapovat někdy kolem těch 30 vteřin do konce. Ale tohle je trošku risk, tohle je trošku risk, ale 907 má, uvidíme, jestli jim to vyjde. Můžeme se podívat na to z pozice Tomárka. Ten zatím nenasvítil nic. Ale myslím si, že to za chvíli přijde. A zase samozřejmě Tomárek je tady osamocený, takže potom ty 907 ho můžou sežrat. To je potom ta výhoda. Nebude to dlouho trvat a přijde ten první spot. Ano, je to tady. Ale Tomárek si myslím, že by nemusel střílet. No, těžko říct, jestli chce nebo nechce střílet. Zatím víte, kde jsou ty 907. A nakonec si Tomárek rozhodl, že bude střílet. A vybral si na to docela dobrý moment. Druhou teda ano misuje, třetí trefuje, takže dvě ze tří. A teď je určitě čas na to přebít. A pojďme se podívat na to, co se děje na tom kepu. Tady momentálně fight Terminator versus Kosmo. Kosmo dostal od něj už dvě rány. A situace 3-3 na kepu. S tím ale, že ty 907 pušou. Tohleto byl od Terminátora podle mě docela neopatrný pík, ale Will misuje tu další ránu. Nakonec dává detrek. Terminátor má ještě opravy. A Willovi se povedlo to dát tak, že Terminátor teďka umře. Měl by umřít od Kosma. Ano, je to tak. Malinovský s Orangutanesem se teďka okamžitě dostávají zpátky do hry. A ty trady tady jsou na všechny strany. A zatím si myslím, že ty trady vyhrává spíš Realm. Protože Killer se svým Conquerorem má 2000 HPček, přijíždějí ty 907. Ano, je to tady. Mudrc na ránu umírá. No a zbývají pouze dva baťáci, ale jsou full HP, jenže, podívejte se na to, kolik HPček má obrana. Kolik HPček má obrana Realmu, to je hodně. V podstatě jediný tank, který ho mají úplně na jistotu, je Orangutanes. Měli by klipnout i Killera, ale teďka pokud se budou všechny tři tanky a všichni tři hráči od týmu Realm držet pospolu, tvoří nějakou bojovou formaci a navzájem se budou kryt, tak tady si myslím, že by neměla být, neměl by to do toho prohrát. Musel by přijít opravdu dobrý fokus, musel by přijít hlavně individuální chyby od hráčů Realmu. Musel by přijít nějaký misy, nějaký bouncy, nějaký střely z 0 do pásu možná. Jinak nevidím úplně šanci
pro Great Against. Ale samozřejmě neodepisujme, že opravdu Full HP baťáci pořád můžou nedělat velkou paseku. A je pát, že zkusí možná kep ve dvou nalákat hráče Realmu. Pravděpodobně pouze nalákat na open a potom začít střílet, když si tak asi tipnu. A vypadá to, že Realm se rozhodujou, že se rozhodli, že nechají pouze killera. Co je zajímavý, ten setup, co tam má, nevím, co tam má za posádku, jestli tohle ten view range platí, tak má docela dost malý view range. Ano, je to tak, pouze tenhle ten cap přišel pouze jako odlákání pozornosti, nebo spíš vylákání hráčů Realmu někde z ukrytu. Ale myslím si, že možná vyjeli lehce moc brzo, těžko říct. No a myslím si, že Great Against se pomalu, ale jistě chystají na ten finální push, protože musí tušit, kde jsou hráči Realmu. Ale říkám, pokud oni si udrží tu formaci, teď bude hodně o fokus, teďka je to hodně o fokus, myslím, že ty baťáci mají ještě šanci. Tak, tady si myslím, že tohle se zatím nepovedlo, přišly nějaký rány, které byly mysnutý, Malinovský určitě by měl pokryt a ten fokus tady přichází a tohle zatím Great Against udali naprosto skvělé a přichází tady chyba od Realmu, protože ty baťáci se teďka můžou nabít a na případně ještě mají rány. No, tak tohle vypadá pro Great Against zatím docela solidně. Musí určitě fokusovat Villa. Ano, je to tak. Teďka Malinovský. Tak tohle byla rozhodně miskomunikace. No spíš možná Tomárek se snažil pokrejt Villa. Kolik zbývá Villovi do nabití? 18 vteřin. Tohle to bude ještě hodně zajímavý. Malinovský chaseuje Tomárka, protože mu nic jiného nezbývá. Will je bohužel pryč. No a ty baťáci schytali opravdu hodně damage. Will pořád ještě není na ránu. Malinovský misuje tuhle tu ránu, kterou možná měl trefit. Ale killer... Přemýšlím, co se stalo Willovi. Killer misuje další ránu. Tady se děje teda hromada různých věcí. Misy od Villa a... Nakonec Will vůbec nezvládl ten klip. Tady, tohle byl totální chaos, dámy a pánové. Tohle byl totální chaos, ale z toho chaosu, vychází vítězně Team Realm. Ale tady teda, co se dělo, nevím. Great Against to asi hraje na to, že Tomárek chtěl prostě pokrýt Villa, protože Tomárek měl hodně HPček. Ale Will tam potom už projel s tím, že ani nehybal věží, jestli dostal možná na červenou věž. Nejsem si úplně jistý, ale bylo to každopádně docela zajímavý. Tak dobrý konec. A čeká nás tím pádem Decider. Čekají nás doly. Takže Mirkův tip na 3-1 se nestal skutečností. A vzhledem k tomu, že oba dva týmy vyhrály svoji obranu, tak to je podle damage. A myslím si, že na damage budou víc Realm. Protože, jo, mělo by to tak být, protože Great Against nenastřílili moc za tu obranu. Vlastně za útok se bere ta damage. No, tak počkejte, tak v tom případě zpět. Ačkoliv za útok tady Terminator měl hodně nastříleno. Ale zase Mr. Beat měl nulu. Tak nějaký 4-7, 5-7, řekněme, že 6700 damage. A tady je to 4-3, 6, no. Měli by si pikovat Great Against. Protože, jestli dobře počítám, tak by měli mít zhruba o 1000 damage víc za útok. A Tomárek pikuje obranu. Zrovna na dole si myslím, že ten útok má docela šanci na výhru. Větší než u jiných map.
Viděli jsme na Grunexu docela zajímavou taktiku od Fejmáků, který pušovali instantně se třema heavyrama dvojkou bázy a tím pádem vytvořili tlak na obranu a nakonec jim to povedlo kepnout. Tak uvidíme, s čím se vytasí Realm za útok. A já tady ještě v rychlosti z našeho studia updateu stav, aby to bylo jasné. Takže 2-2 a stejně jako v prvním kole, tak nás čeká hnedka v prvním zápase druhého kola Decider. Decidery jsou vždycky zábava. Aspoň teda pro mě a doufám, že i pro vás. Každopádně my už tady za chvíli máme picky. A tím pádem se vrátíme zpátky do hry. A vidíme v celku klasiku, jaký DC7, jaký 113, IS7, nebo jednu 113, IS7. Baťáka, Conquerora, klasický tanky. Klasický tanky na PvP-ku. Opravdu vidíte, že se tady střídá zhruba nějakých 7-8 strojů. Musím říct, že by bylo zajímavý, kdybychom viděli nějaký turnaj na týru 9, protože týr 9 je dle mého názoru nejvíc vybalancovaný. Protože samozřejmě hráči, nebo je to těžký dělat na devítkách cokoliv, protože devítky nejsou tanky, které si necháváte v garáži. Většina lidí jezdí desítky, pokud co hrajou tyhle ty turnaje. Takže to úplně nejde. Ale docela by mě zajímalo, jak by vypadal turnaj na devítkách. Mohlo by to být zábava. Myslím si, že to je rozhodně balancovaný týr, kde se dá využít daleko víc tanků než na těch desítkách. Ale asi by to stejně dopadlo pravděpodobně tak, že by se prostě používalo pár strojů. No. Tak. Obrana v podání Great Against, útok v podání Realmu. Stali jsme se nakonec až do stavu 3-2, pardon, do stavu 2-2. Stav 3-2 to bude pro někoho, to je jasný. No a máme tady Tomárka, který pojede se svou 113 na nástřel toho kopce, ale Mr. Beat to určitě stihne bez toho, aniž by vůbec dostal jakoukoliv ránu. A Orangutanes a Malinovsky jdou pouze na cover, takže Realm bez boje získává kopec ve svůj prospěch. A vidíme docela hodně agresivní setup za tu obranu. Tohle nebývá úplně zvykem. Ovšem, tak tady tohle byl teda hodně špatný miss od Tomárka. Tady si nejsem jistý, kam teda zaletěla. No a tahle ta play. Nakonec dobře on. Dostal se z toho dobře. Ale pojďme se na to podívat. Beťák, ve kterým se divil. A Tabe ve svý 907. Tady překvapili Realm. Tímhletím pušem kolem kopce. Akorát teď se na něj malinko začínají stavovat mračna, že přichází counter push. A Will tady schytal hromadu damage a Tomárek je nakonec ten, který umírá na Mr. Beata. A ten pořád ještě může potrolit ty Conquerory a zdrhnout z toho kopce. Takže tohle to pro Great Against nevypadá úplně dobře, protože dostali se teda na kopec, ale Will je hodně nastřílený. A malinko, pokud Malinovský neumře, tak nakonec se to povedlo ten sjezd. Pouze 44 si ubral Mr. Beat. A za to, že mají kopec, přišli o jeden tank a máme tady v podstatě klasickou taktiku kolotoč. Protože obránci si vyměnili s útočníkama kontrolu nad tím středovým kopcem. Ale za útok tady mají hráči Realmu v podstatě úplně volný průchod na základnu číslo 2. Kam se vydává Malinovský kepovat. A základna číslo 2, to se můžeme klidně podívat odsud. Tak tu nevidíte z hilu, ani náhodou. Tam musíte přijít na close, anebo se dostat tady do týhletě pozit na 10. A tady Realm v tomto případě má navrh. Určitě má navrh. Jenom důležitý pokrýt si všechny strany kopce. Pravděpodobně Great Agents budou muset sjet tady směrem u té jedničkový báze. Ale pokud se jim povede dobře pushnout, tak tady by mohly být 3-2. Ano, je to tak. Zatím 2-2. Teďka bude hodně o ty trady. Tak, tady pěkný soustřel Terminatora Orangutanese, ale přijíždí i Mudrc. Ale na to reaguje Mr. Beat. A teďka ten fokus bude hodně důležitý. Fokusuje se 907, ta by měl umřít tady momentálně. Ano, je to tak, Mr. Beat přijíždí a doráží. Umírá Terminátor, ale ten fokus tady určitě je ve prospěch týmu Realm. A tohleto by mělo jít právě za Realmákama, protože Vili na ránu kosmos touhletou bitvou už nic neudělá. Ještě teda zabíjí Mr. Beata. Tak
To ještě může být lehce close, protože Malinovský je na ránu. No. Tak opět to Ram lehce zdramatizoval. A Will ještě bych neházel Flintu do žita, být fanouškem Great Against. Teďka Will určitě co nechce udělat, je nechce se tady zabít. Ale vidět, že s tím se zde má zkušenosti. Ale orangutany s killerem by měli mít takovou převahu HPček, že by si s touhletou situací měli poradit. Malinovský opět může začít kepovat, nemá problém. Může i přežít ránu od Villa, pokud by měl, ani by nemusel mít moc štěstí, pokud by byl rolnul průměrný rol. A Velovskovi teďka zbytečně, podle mě zbytečně píkuje teďka, není důvod, jako. Ale vypadá to, že oni chtějí vybejtit Kosma, ano, je to tak. Chápu tu taktiku týmu Realm, chtěli vybejtit Kosma, Kosmo vystřelil. A měl by tady přijít soustřel právě na jeho tank. Konec přichází bounce a killer teďka schytal hodně damage a tohle bylo neopatrný, tohle bylo velmi neopatrný. To byl velmi neopatrný od týmu Realm, který momentálně bude muset pušovat do Kosma. A určitě se chtějí zbavit toho baťáka. Je otázka, jestli Will ujede. A Will neujede. Will neujede, dámy a pánové. A tím pádem je to Kosmo 1v2. Tohle už bohužel není pro něj šance. Takže nakonec i s drobným zaváháním nakonec si Realm odnáší výhru v tomto zápase 3-2. Tohle to bylo teda opravdu napíravý jak šandy. V podstatě skoro všechny ty bitvy byly close. A tím pádem, myslím si, že z pozice favoritů to Great Against trošku nezvládli. Tomárek nakonec pouze jedna rána, tam si myslím, že na tom medu to bylo docela careless od něj. A tím pádem se Realm posouvají v tabulce. Já mám totiž pocit, že Realm prohráli v minulém kole. V prvním kole ligy, že prohráli, takže by se měli připsat první 3 body. No a tohle to byl teda určitě napínavý zápas, já doufám, že vás to bavilo. Ten konec byl fakt vypjatý, opravdu ty poslední 2 hry mohly dopadnout jakoliv. Ačkoliv teda tady si myslím, že Realm to nakonec zahraje docela dobře. Líbila se mi ta agresivní taktika od Great Against, který se toho nebáli za tu obranu. A ten push kolem toho hillu bylo docela dobře naplánované, jako si jim to vyšlo. Myslím si, že tam hlavně a asi byla chyba v Tomárkovi, který se dal opravdu jenom jednu ránu s tou 113 na středu a dostal tam v podstatě klip od toho baťáka. A tam to asi všechno padlo, protože ta 113 potom prostě chyběla. No a tím pádem my se můžeme rovnou pustit do zápasu číslo 2, který se odehrává mezi týmama Cheeky Breaky a Tank Tornado. A tady ten favorit je ještě asi trošku jasnější než v tom zápase číslo 1, protože Tank Tornado drtili zatím scénu ve všem, co hráli. Klasická sestava Hitvice, a.k.a. Mirek, Enrico, Wolf, Kremlet a taky jsem zjistil interní informaci, kterou jsem naposled nevěděl. A to tu, že Kikiriki je Ondrax, což je taky hráč, který už hraje nějakou dobu turnaje, což jsem nevěděl předtím. Tady ještě zkusím, ať trošku méně zrním. Totiž ještě vtipná věc s tím green screenem je lidi ta, že ono je to závisí samozřejmě na světle. Ono je to samozřejmě závisí na světle a to světlo se samozřejmě mění, což není úplně dobrý. Tak, necháme to takhle, to asi lepší nebude. To světlo se mění samozřejmě s denní dobou, takže tak. No a pojďme se podívat na Hello. Tak, nakonec ještě budeme svědky i banování map, protože kluci si to ještě nezabanovali. Že tady aspoň uvidíte ten průběh. Já vám to hodím do garáže, abyste všichni věděli, jakým způsobem se banují ty mapy. Takže tady to vidíte, nejdřív se banuje Cheeky Breaky, banou Runeberg. Tak to nejde Himmelsdorf. A pak teda přichází první piky od Cheeky Breaky, takže Prochorovka. Cheeky Breaky taky dlouholetá stálice na české scéně, samozřejmě Quix, jakožto kapitán týmu, to má všechno pod palcem. Polo, taky klasik Pardubičák.
Rigrova je teda Ríša, kde mu říkat Ríša, a Jacob. No a tak tady dopikou Cliffy. Takže čekají nás dvěma piky, když jsme ještě neviděli, to je samozřejmě dobrá zpráva. Decider máme stejný pro všechny zápasy, takže pokud náhodou bychom se dostali do stavu 3-2, což já teda osobně neočekávám, protože tohleto by mělo být vítězství pro Tank Tornado, aspoň podle toho, co nám předváděli například na Grunexu, anebo i v minulém kole League of Steel, tak bychom se teda potkali na dolech na poslední mapě. Já si teda nemyslím, že se to stane. Na druhou stranu můžu se mýlit. Člověk nikdy neví. I tady jsme se mýlili, čekali jsme, že Great Agents vyhrajou a nakonec to byli Realm, který si odnesl vítězství. Takže stát se může cokoliv. A my už se pomalu, ale jistě, budeme dostávat do fáze pikování tanků. Takže vpravo nahoře vidíte výsledek prvního zápasu. Realm Elite Squad, Great Agents 3-2. A souběžně s tímhletím zápasem se začíná hrát ještě zápas mezi Wolfpackem a Mačkačema Hadov. Už si můžeme konec konců i podívat na to, jaký je pořadí ligy po prvním kole. Wolfpack, Tornado, Ying Yang a Exots byly první čtyři týmy, které si odnesli výhru. Takže Great Agents zatím na posledním místě ligy. Ano, jsou to pouze dva zápasy a ještě je brzo něco řešit. Ale to je docela zajímavý. Myslím, že Great Agents určitě by patřil do těch top 4 favoritů. Nejsem si jistý, oni hráli proti Tank Tornado hnedka ten první zápas a tam dostali 3-0, tak možná, že tohle je jeden z těch zápasů, který je může mrzet zpětně, tahle ta prohra 3-2. No a Tank Tornado se samozřejmě budou chtít upevnit pozici na čele ligy, pokud se jim to zadaří. No a já se podívám, jestli už se pikujeme. A, nejenom, že se pikujeme. Tady koukám na tabulku ligy a už máme dávno gameplay, což je paráda. Musím říct, že je skvělý, když nám to takhle hezky odsýpá. Teďka se tady řešilo, jestli je 10 minut nastaveno, ale myslím si, že je. Jo, je. No a Tank Tornado za obranu. Je to, tohleto je pick Quixova týmu, tudíž Cheeky Breaky. Takže uvidíme, co nám předvedou za útok. Posílají okamžitě dva baťáky do lesa, mají dohromady 3. A Ondrax opět s lightem se bude snažit něco spotnout. Toho baťáka určitě nespotne. A mám pocit, že nespotl ani toho Super Conquerora, takže víme pouze o Jacobovi. Ten light samozřejmě může být klíčovým prvkem, ale zároveň taky může chybět ta palebná síla, protože lighta nemůžete samozřejmě srovnávat třeba s 907. Takže nakonec pouze jeden spot o Tondraxe a Quix, ten se toho na tom kopci moc nebojí. Stál se až tady do těchto těch křoví dopředu. A Cheeky Breaky vypadají, že chtějí nechystat nějakou past na Tank Tornado, pokud by přišel push na jedničkovou lineu. A vypadá to, že Tank Tornado v podstatě nechávají celou část mapy u dvojkový základny zadarmo. Cheeky Breaky. A to, co jsme tady vydávali většinou, to znamená puše na tu dvojku, se pravděpodobně bude opakovat. Ale je tady jedna důležitá věc a pokud Cheeky Breaky se koukali minulý týden na Tank Tornado, jak hráli Prochorovku, tak jim musí být jedna věc jasná, a to ta, že tady musí nechat nějakýho baťáka na spod toho, aby se jim nedostali dozad. Protože přesně na to vyhráli Tank Tornado minulý týden právě proti Great Agents, kdy Great Agents si tohleto nepohlídali a tady v podstatě za free si Tank Tornado dostali až dozadu a potom skřípli ten útočící tým na té dvojkový bázi. No a Ondrax se svou TS-tovkou to v celku neohroženě mašíruje vpřed.
A bojím, že přesně ta chyba může teďka nastat, ta, co nastala už předtím. A jestliže tam to si věří a Ondrax by neměl mít žádný problém v tom dostat se až tady za ty kole, možná dokonce až nahoru na kopec, svítit tam Pardubičáka. Teďka by ten spot teoreticky mohl přijít, pojďme se podívat, ne, přijde asi až teď. Teď by měl přijít ten spot, ano. Přichází spot na Pardubičáka, bohužel nikdo z jeho teammateů ho nemůže střílet, možná Krmelec. Tak Krmelec si teďka nachází ránu. Nechce asi zkoušet ten blind, myslím si, že nechce zkoušet ten blind, to se mu nedivím. No a Číky Bríky se svojí kontrolou nad kepem číslo 2 se budou tuhle tu kontrolu snažit přetavit ve vítězství, ať už kepem, nebo tím, že rozstřílit tank to nejdo, ale rozstřílet tank to nejdo není zase tak pravděpodobný, opravdu ten klan disponuje velkým individuálním skillem, ale přesto je to Enrico právě z Tornáda, kdo dostává první damage a ztratil už 1000 HPček, Jacob tady potradoval dost dobře, ale přichází přesně to, o čem jsem tady mluvil. Tank Tornado dostanou zadarmo ten kopec a myslím si, že Quick si to momentálně uvědomuje. Quick si to momentálně uvědomuje a vrací se zpátky na spod toho hillu. A v tomto případě bych určitě potřeboval najet na Ondraxe a tradenout ho, zabít toho Lighta. Teď je otázka, jestli se Ondrax spotne. Vypadá to, že ano, spotne se. A teďka by měli přijít rány od Quickse, ty by určitě měli přijít rány. Oh, Quicksy, tohle mě nedělej, Quicksy, prosím. Tohle mě nesmíš dělat, kámo. Tohle nebyla dobrá rána. A to byla velká škola, protože Ondrax teďka mohlo být na dvě. Tady Quicksy tohle může lehce vyčítat. No a pojďme se na to podívat, protože tady se dějou věci, dámy a pánové. Přichází push těch baťáků. A Číky Bríky tohle to vytradovali. Enrico umírá, se je tak rýša, takže situace 4-4. No a Hitwise nabíjí momentálně klip. Dostává pěknou ránu od Jacoba. Musím říct, že Jacob tady skvěle šéfuje ten mid. Maxi, díky za hosta. Jacob tady skvěle šéfuje ten mid. Já teda, jako mě slyšel a prodal jednu ránu. Tam je malinko škoda, že Quick si netroufl na Ondraxe, protože on tam byl v situaci, kde mohl podle mě umřít. A teďka s tím lightem tam bude hrozně prudit. A myslím si, že tam to nejdou momentálně mají hrozně velkou výhodu. A když se podíváte, tak Quicks ani nemá spot právě na Ondraxe v tom lightovi. Teď si myslím, že ten spot asi přijde. Ano, je to tak. Ten spot přišel. Tak, tady si to Quicks malinko vynahradil. První rána trefuje tím hitem. Oh, tak dobře, tak tady Quicks teda si napravil reputaci, protože skvělý rány na Ondraxe, tady si myslím, že Ondrax byl trošku moc drzej a nevyplatilo se mu to. Tím pádem se svým lightem už je na ránu. No a ten upper hand, tu výhodu, momentálně drží ku podivu v ruce spíš Číky Bríky. A myslím si, že Ondrax už si netroufne. Myslím, že Ondrax už si netroufne s tím lightem tady znova píkovat, že Quicks už na něj udělal tak velký bubu, že opravdu vylekal dost. No a vypadá to, že Polo si vymění pozice s Pardubičákem a bude se snažit kepovat. A pokud Quicks bude proměňovat rány z toho hillu, tak Číky Bríky mají docela slušnou šanci na to vyhrát tenhle ten útok na Prochorovce, což jsem já osobně úplně nečekal. To bude hodně záležet na Jacobovi, jestli tady rozdáš nějaký rány. Bohužel ta hra nám nefunguje úplně, jak bychom chtěli, takže já nezjistím, kolik má Jacob damage, ale myslím si, že minimálně 3 rány už s tou ISMou dal. A mě Enricovi. Tak, ti otázky, jestli Jacob najde ránu. Vypadá to, že by mohl na Krmelce. Ano, je to tak. Jacob to tady skvěle šéfuje s tou ISMčkou. Moc se mi líbí tato jeho play na středu. No a Číky Bríky. Oh, tak další rána neprošla. Teďka samozřejmě problém, že Wolf může jednoduše Jacoba fokusovat. A Jacob tady nemá moc velký support. Bude si potřebovat asi odsouvat trošku dál. Ano, minimálně potradovat ránu za ránu s Wolfem. A
Tak, možná jsem ho lehce přechválil Jacoba, protože teďka Wolf má minimálně dvě rány. A přijíždí i Hitwise. A tady je prostě problém, že Quicks není v pozici. Quicks není v té pozici, aby něco viděl. Teprve teď dává nějaký rány, ale to nestačí. A tím pádem Cheeky Breeky v nevýhodě, 3v4. A Jacob tady bohužel byl dlouho sám. Quicks má 3, nechává si je v zásobníku. Pravděpodobně se budou snažit momentálně Cheeky Breeky kepovat ve dvou. Ale to se nepovede, protože přichází push od Hitwise. Teďka ale jestli přijde dobrý fokus, Quicksy, pojď. Quicks misuje. Teďka by bylo dobrý, aby se Quicks zamířil. Další mistnutá rána od Quicksa. S Quicksem je to tuto tu bitvu, dámy a pánové, nahoru, dolů. A je tady třetí rána, viděli jste, jak zahybal tou myší. Dokonce loaduje dva hity, ale je to výsledku úplně jedno. Protože... Teďka určitě nechceš loadovat ty dva hity. Tady myslím si, že Quicks se už dostihla nervozita. Takže zdrhá. Polovi zbývá jedno HPčko, ale nakonec si tohleto tanktorejdo pohlídají. A tady si myslím, že Quicks si to bude hodně vyčítat. Tohle si bude Quicks hodně vyčítat. Nejsem si jistý, jak moc v tom hrálo roli to, že ho potrolilo RNG nebo něco jiného. Každopádně tady by umřel by Hitwise. Ondras by byl na ránu. A teoreticky by si mohli uhrát ještě Wolfa. Nevím, jestli by to vyloženě změnilo tu hru jako takovou, ale tohle to byly misplaye, dámy a pánové. Tohle to bohužel byly misplaye. No, nedá se nic dělat, i když přesto, že to Cheeky Breeky měli dobře rozjetý, tak oni ve výsledku trošku doplatili, ne úplně, ale trošku doplatili na tu chybu, že si opravdu nepohlídali ten hill. Tak nakonec opravdu Jacob to tam rozdal skvěle. 3300 damage pro něj. Ríša pouze dvě rány a Quicks 4 z 10, to bohužel nestačí. Dal tam nějaký hezký rány na Ondraxe, tom Lightovi, takže jak jsem říkal, bylo to opravdu od něj hodně nahoru a dolů. Tahle ta bitva, ale nakonec skončil dole. A tím pádem i přes relativně složitější průběh bitvy, tak to nejdo si berou první hru pro sebe. A víte, že Quicks už tady trošku si ukňournul do chatu. A tak to je v pohodě, já to chápu, ta frustrace tam musí být. Že se narychlo vrátíme do studia a updateneme tady stav. Máme to 1-0 pro Tank Tornado, který se vcítí momentálně do role útočníků. Tak, já ještě zkusím tady malinko si pohrát s tím světla. Já jakožto začátečník s green screenem, to musíte omluvit. Na příští stream bych už měl mít světlo ještě jiný, který by v tomhle to mělo pomáhat, takže nejlepší asi bude, když se přesuneme do hry. Zpátky, takhle, protože už se nám stejně rozjíždí další bitva, takže to uděláme asi úplně nejlíp. A pojďme se na to vrhnout, dámy a pánové. Tak to nejde 1-0 podle očekávání, přestože ta bitva si myslím, že se mohla překlopit klidněji na sedm Cheeky Breeky. A vypadá to, že Quicksův tým si bude chtít pohlídat tu dvojkou bázi. Hrajou na dva baťáky, dvě 907 a jedno Super Conquerora. A úplně nechávají volnou jedničkou linii. Což na rozdíl od Tank Tornada je docela zajímavý, protože Tank Tornado si tam vždycky chtěli pohlídat nejdřív tu jedničku. A je páto, že Cheeky Breeky jedou na tenhle ten rychlej spot. Ale Wolf se tam nakonec dostane na ten kopec. Samozřejmě pokud tady přijde nějaký push od těch 907, tak nakonec Wolf si to rozmýšlí a vrací se zpátky.
což vzhledem k tomu setupu, který Čichy Briky mají, je docela rozumný řešení. Ale ono stejně tak, jako se dá kipovat ta dvojka kudykoliv, než se dá kipovat i ta jednička. Takže když se podíváme na Krmelce, barona Enrika, tak můžeme vidět, že ta jednička báze je tady v tom dipu. A útočící tým si může pohlídat v podstatě ty obránce, který by chtěli přijíždět ty koleje a dekipovat. Je to přesně tak. Tank to nejdo se vydávají pomalu, ale jistě právě směrem k bázi číslo 1. Takže ta past, co mají Cheeky Breaky na kopci, ta nesklapne. Ani náhodou. Místo toho se budou muset starat o to, jestli potom následně pojedou tudy, budou pushovat zezadu přes spawn útočícího týmu. Těch možností je samozřejmě víc, Prochorovka jak je otevřená, tak vám dává hodně možností. Takže delay došel až k tomu, jak jste viděli Quixou play. No víme, že Quix se to nějak nerozhodí, protože toho bata si vzal ještě jednou. Přichází tady první spot a teďka Cheeky Breaky, to nebudou mít úplně jednoduchý, protože ty IS7čky se dostanou směrem do kepu. A můžeme se podívat na ten setup, co si tady tak to jdou vytvořili. Krmelec na pohodu v kepu, Enrico kraje střed, za nima 3 metka, 2 baťáci, 1 907, v podstatě na cover. A jak vidíte Krmelce, tak on uvidí tohleto, no měl by to vidět, myslím, měl by to spotovat ty koleje. A odpověď Cheeky Breaky bude muset být docela rychlá, protože tady vždycky riziko, že začnou kepovat J7-2 a to se přesně teďka děje. A těch 40 vteřin není příliš mnoho času. Samozřejmě tady Ondrax se svým batem naspotí tu rotaci. Konec střílí do Pardubičáka. První rána misuje. Třetí rána taky, takže proměnil pouze jednu z těch tří. Teďka by měl přijít spot. Ano, je to tak. Přichází spoty na všechny tři metka týmu Cheeky Breaky. A tím, že Ondrax teďka nabíjí, tak je to malinko problém. Ale Pardubičák tady neudělal úplně dobrou věc, protože přijel do připravený trapy, kterou tady měl Wolf a Hitwise nachystanou, že Pardubičák umírá, tuším skoro zadarmo, a Ondrax bude mít za 12 vteřin nabito, takže ten push, který tady přichází od Ríši, ho úplně netrápí. A Jacob společně s Polem se budou snažit tuto situaci dorovnat, ale podívej se na to. Tank to nejdou, jsou skoro všichni full HP, tady jediná damage přišla do Wolfa momentálně. A Ríša teďka targetuje Ondraxe, zabije ho, ale zároveň si pro ně taky dojede Hitwise. Tak, opět vysnutá rána od Beťáka s týmu Cheeky Breaky, takže Ríša mrtvej, tady ten už si neudělá absolutně nic. Chází ještě detrek, možná chci si potrolit teďka. Oh, tak tady Hitwise lehce zaváhal, bude muset zabít, ale už nemá náboje. Takže by teďka měl umřít, dle mýho názoru. Všem samozřejmě je tady Enrico na pomoc. A Polo by měl určitě Hitwise prostě chasenout. Tady jako jiná možnost není. Dokonce si myslím, že Polo by mohlo zabít i Enrica. A tohle to ještě je řešitelný. Tohle je řešitelný pro Cheeky Breaky. Je tam sice Krmelec, který má full HP i J7, ale tenhle souboj bude nejdůležitější. Polo versus Enrico. Tyhle ty rány musí probíjet. A neprobíjej. S tím, že Hitwise bude mít nabito. Je to tak. A nakonec bohužel Polo teďka tady přišel o tu jednu ránu navíc a umírá a opět si myslím, že tady byla individuální chyba ze strany týmu Cheeky Breaky. Quix další mysnutá rána bohužel. Další mysnutá rána. A já bych možná Quixovi doporučoval, aby už toho baťáka třeba nechal chvíli uležet. Protože tohle je velká škoda. Obě dvě ty bitvy měli potenciál na to skončit jiným výsledkem. Ale neskončili, protože tam přišly prostě individuální chyby od hráčů týmu Cheeky Breaky. Myslím si, že Polo tam prostě neprobil to, co měl.
do té IS7. Myslím si, že by Polo stihl ustřílet Enrika a pak ještě se schovat za ten vrak před Hinweisem. Tím pádem by prostě mohl dát Hinweise na ránu, pak by byl one shot, dojel by Quicks a byly by 2v1 proti Krmelcovi s tou IS7, který byl sice plnej, ale musel by útočit a tohleto si opět mohli odníst Cheeky Breaky. Nestalo se tak, samozřejmě Polo 12-12-9, takže není to úplně jeho chyba. Quicks 9-6-5, opět to není úplně to, co bychom chtěli. Ríša 4-5, no a Pardubičák bohužel na rána, ten tam dostal soustřel. V podstatě nemohl nic dělat. A Hitwise, určitě MVP týhletý bitvy. 4300 na střílo s baťákem. Takže 2-0 a je to dle mýho názoru škoda, protože opravdu jsme mohli vidět. Ta první bitva by byla asi těžká pro Cheeky Breaky, ale tahle ta druhá si myslím, že tam byla šance vzhledem k tomu, jak byli nastřílený hráči Tank Tornado. Tady byla šance, dle mýho názoru. Se pojďme rychle vrátit do našeho tankového studia a updatenou si stav. Že 2-0. Zatím výsledkově podle očekávání herně na půl. Já jsem trošku čekal popravdě, že takto nebudou mít víc navrh, protože naposledy, když jsme viděli ten zápas právě takto nejde proti Great Against, tak to nejde rozsekali úplně totálně. Tam to nebylo moc ani kompetitivní. Tady samozřejmě 5-1 a 5-2 byste si mohli říct, že ty bitvy taky byly jasný, ale všichni jsme viděli to, že to bylo docela close. A vypadá to, že tady máme nějaký střídání trenéra. A nakonec asi ne. OK, tak byl nám tady přizvaný do výcvikovky šestý hráč od Cheeky Breaky. Nakonec asi kapitán Cheeky Breaky Quicks se rozhodl, že nebude střídat sestavu. A tím pádem máme piky. A uvidíme 2-2-7-7, taky když jsme ještě dneska neměli možnost vidět. 3 baťáky za obranu na klifech ze stranu. 4 baťáky, omlouvám se. 4 baťáky za obranu od Tanktonada, naopak jenom jednoho, ve kterém sedí opět Quicks. Musím říct, že tady mám trošku takový pocit, že od Quicksa je to něco podobného, jako když fotbalista nedá penaltu, ale pak si jde stejně stoupnout na druhou. Protože já už bych toho baťáka zahodil, bejtým. Očividně dneska nemá svůj den, ať už jeho tank nebo přímo on. Ale nakonec Quicks má ty nervy a jakožto správný kapitán jde příkladem a možná se trošku obytová, možná, že to bývá tak jako někde SHčka, že nikdo nechce hrát baťáka. No a ta taktika na 4 baty si myslím, že bude hodně, hodně bolet. Pokud přijdou dobrý fokusy, tak to bude velmi těžký pro Cheeky Breaky. Jsem sám zvědavej, jakou show nám tak to nejdu ukážou. Tři z večeti, Wolf, Ondrax a Hitwise se nám vydávají nahoru společně s Krmelcem. A klasický Enrico na spod toho spodku. Spodku, tak je Martina. Ale tam ho nic nečeká, protože Cheeky Breaky se v pěti lidech vydávají nahoru. A tam se potkají s Ondraxem, který běží tady nahoru. A Wolf tady hnedka bude chtít dát nástřel. Pojďme se podívat na Wolfa. Ten tady bude hrát klíčovou roli. Ano, je to tak. První ráno trefil Quicks, druhou ráno mysnul. No a teďka bude hodně o tom, jestli Enrico dokáže včas se dostat do té pozice. A vidíme, co tady bude dělat Hitwise. Hitwise tady čeká. Tohle je zajímavá pozice. Velmi zajímavá pozice. Hitwise stále čeká na nějaký lepší rány, tak aby opravdu mohl vystřílet celý klip. No a podívejte se na Enrica. Enrico už se vrací dozad. Teď je otázka, jestli dokáže vypnout i Quickse, protože Quicks tam na to trošku čeká. Samozřejmě to je jejich priorita. Ta priorita pro Tank Tornado je právě jejich bedchat od Cheeky Breaky. A Enrico proměňuje 2 ze 3. A přichází tady push,
Přichází tady push od Cheeky Breaky, kdy Krbalec dostane fokus a bohužel s touhletou situací není úplně schopný nic udělat, ale stejně tak ten fokus dostává Ríša. Ríša umírá, Krbalec stále ještě žije, teďka by měl konečně umřít. Se na Pardubičák, ano, momentálně stav 1-1. Zbývám pouze 4 baťáci proti 3 Heavinám, ale Jacob je dost nastřílený, Quick Sex by spad. Zatímco Betchetti až na Wolfa jsou full HP. A Wolf nabíjí, takže Wolf tady nemá šanci přežít. No a tohle vypadá pro Cheeky Breaky velmi dobře. To vypadá velmi dobře. Ondrax bude muset zdrhat. A Hitwise stále sedí v tom křoví a nabíjí momentálně. Myslím si, že ta rána prošla. Ne, neprošla. Jacob nakonec žije na těch 490 na HPčka. No a tady se nám ty role na bojišti zajímavě prohodily. Jacob tuší, samozřejmě, z jakých křoví to přišlo. A co se týče palební síly, co se týče HPček, tak Cheeky Breaky jsou na tom lehce líp. Minimálně mají o tank víc. Ale zase, když se podíváme na ty pozice, tak Enrico tady nahoře s tím beťákem. A bez problémů to tady tomu šéfuje. Teď je otázka, co budou dělat Cheeky Breaky. Vypadá to, že chtějí pushovat Hitwise, anebo se dostat nahoru za Enricem? No, momentálně si myslím, že tak to nejde, i přesto, že mají o tank míň, tak jsou tak nějak ve vedení v té bitvě. Konečně Hitwise se spotnul. Pojďme se podívat na to, jestli dokáže proměnit nějaký klipy. Ne, nedokáže, protože nabíjí. Další mis přichází, tentokrát je to od Pardubičáka. A vypadá to, že Quix umře. Ano, je to tak, Enrico si pošéfil Quixe. Tak, teď už ta ráda byla proměna, ale tohleto Pardubičáka ten mis může mrzet, protože díky tomu teďka Hitwise není na ránu. A to mění strašně moc. Hitwise se nabitej. Kdyby teďka Hitwise byl na ránu, si pro něj Pardubičák může dojet. Ale není tomu tak. A tím pádem Hitwise prostě může píknout. A zase, opět individuální chyba. Opět individuální chyba Cheeky Breaky. Ten jeden mis, který by měl být jasný, tak prostě nepřišel. A díky tomu Pardubičák umřel. Samozřejmě Hitwise ho teďka pomstí. Teda, pardon, Jacob ho pomstí. A situace 2v2, ale podívejte se na ty HPčka. Jacob 491, Polo sice 1750 a Jacob nakonec na ránu. No a tohle zase mohlo vypadat jinak. Mohlo to být 3v2, mohl Pardubičák jet kepovat tuhle tu základnu, tím pádem by vyhnal minimálně jednoho baťáka někam pryč. A viděli jsme tři bitvy, které mohly skončit jinak, ale neskončily, protože Cheeky Breaky udělali individuální chyby a myslím si, že se svýma zkušenostmi a se svým skillem si tohleto tank to nedopohlídají. Samozřejmě Cheeky Breaky mají ještě dost času, je to 5 minut, ale jako když se Paul dostane na kupec, tak Enricovi je to jedno, Enrico může klidně sjet. Teď navíc docela vytrolil Paula, protože se dostal dolů, že Paulo tam jede teďka úplně zbytečně. Se podívat, jestli Enrico tuší. Má nabítí ty 4 hity. Takže on si teďka teoreticky může pro Jacoba dojet, ale nechce to riskovat. Nechce dostat soustřel, že to by bylo 1000 zápeček pryč. A on nemá moc důvod to dělat. Ondrax to pošefuje a tohleto... moc si nedokážu představit scénář, ve kterým by tohleto nešlo za ten, kdo nejde. A teď už je to de facto spečetěný, protože... 2v1, 2 baťáci versus 1 VZ-ko. Polo se ještě snaží s tím něco udělat, dává pěknou ránu Enricovi. A Enrico se s tím může dělat co chce, Enrico může zdrát klidně, není žádný problém. Takže teď si teda vybral takovou docela zajímavou cestu, ale může si ty dolů. Polo je teďka bohužel úplně bezmocný v této situaci. A on teda má jednu ránu. Enrico nemusí nic dělat, Enrico tady může trolit. Chudák Polo je bohužel úplně bezmocný. Takový jako moment dost velkého zoufalství, kdy prostě Polo nemůže nic dělat.
Tady ještě možná polo... Ne, nedá tu ránu, Enrico se pohlídal. Tak, ale přijíždí Ondrax dozad. Nebude to dlouho trvat. A tím pádem nás čeká jedno GG do chatu. Protože... Tak to nejde si nakonec tohle ten zápas podle očekávání. Odnáší v poměru 3-0. Ale popravdě, myslím si, že se na tom i shodneme cheeky breaky, co týče taktiky a co týče sehranosti, na tom vůbec nebude špatně. Myslím, že mě příjemně překvapili, ale bohužel ty individuální chyby tam prostě byly a vždycky je to sráží. Tady tentokrát to byl zase Pardubičák, OK, 5 z 5 probil, ale prostě ten jeden miss si myslím, že byl klíčový. Ten jeden miss potom znamenal to, že nemohl zabít Hitwise a tím pádem konec. Tentokrát je to Enrico, 4500 damage. Takže krásná práce od něj a od celého týmu jazykovýho tornáda. A to znamená, dámy a pánové, to znamená, že tenhle ten zápas je 3-0 a ten, který jde společně s Wolfpackem, který vyhráli taky dnešní zápas svůj, si připisujou, nebo se dělí momentálně o první místo v lize se 6 body. Takže momentálně tabulka bude, nevím, jak moc bude aktualizovaná, ještě úplně není, ale Wolfpack, Exots a Tank Tornado společně na děleným prvním místě. Ying Yang dneska prohráli svůj zápas. Nevím teďka proti komu hráli. Myslím si, že hráli proti Exotu. Nebo hráli proti Wolfpacku? Teď jsem jistý. Každopádně je to tak, že 3 týmy máme zatím na děleným prvním místě se 6 bodama. Great Against 0, Mančka Čihadov 0, Cheeky Breaky taktéž 0 a tím pádem dva týmy uprostřed, Ying Yang a Realm Elix Squad se drží na 3 bodech. Je to dodat, že tato liga se hraje stylem, že top 4 týmy postupují do LAN finále v Praze, který se koná 6. října, takže je ještě hromada času na to dohnat tyhle ty resty a tyhle ty bodové ztráty. Každopádně je 8 kol dohromady, takže už máme v podstatě čtvrtinu za sebou té ligy a Great Against minimálně oni by měli určitě přidat, protože to byl jeden z favoritů na to LAN finále a vypadá to, že konkurence je nabitá a tím pádem se budou muset zvednout a budou muset hrát líp. Takže tak, to bylo asi ode mě dneska všechno. Já vám ještě pustím nějaký videa, je to z důvodu sponzoringu, protože tuto ligu sponzoruje Samsung a ty videa prostě pustit musíme, takže budu rád, když ještě mrknete. A doufám, že se vám to líbilo. Záznam hodíme na YouTube klasicky. No a tím pádem ode mě asi všechno. Ještě si pohraju do příště s tím green screenem a zkusím nějak fixnout ten zvuk. Je to docela divný, že jste to neslyšeli, že já to slyším fakt hlas. I jsem se pustil záznam toho streamu chvíli a přišlo mi to, že to je dobře slyšet. Asi ne. Tak se s tím zkusím nějak poradit. No a tut asi vše, takže se uvidíme u League of Steel příští čtvrtek, opět ve stejný čas, 18.00. Já se na vás lidi moc těším, díky, že jste tu dneska byli, užívejte a možná se uvidíme ještě dneska tady u mě, u něčeho jiného, možná, že ne, nevíme. Každopádně, když tak se uvidíme zítra. Tak jo, zatím se mějte a čus.